Matěj, jede vláček? Matýsku, jede vláček? Nejde, už jede. Už jede. Už jede, to je jedno. Ano? Chtěl bys jet mašinou? Jo. No tak pojedem někdy. Počkáme zase, až se zvednou závody? Jo. Tak jo. Třeba pojede ještě jeden vláček, když se nezvedají. Hele, už jdou nahoru, Matýsku, závory. Stoj, Matýsku. Dobrý? Matěj, dobrý?